A víš, já jsem dalšího videa, kde se zajímají Minecraft a doufám, že to bude tajná hodinovka, jak jsem si dělal, když bude na nějakým posledním. Asi ne, já se vlastně půjdu. Jestli je, kdyby se chtěli zajímat, to asi ani náhodou. Takže já budu taky teď, že půjdu prostě na svůj svět. Je to řekl. Tak. Já už i tak jsem tom. Pokud jde na jakém světě teďka jsem, tak jsem zjistil, jo, to jsem nepotřeboval zjistit, ale to. Na Minor 2 jsem už ani jako stánku a dal jsem, je to i svít toho Minor 2. Tak jsem se to musel zahá skupírovat a už to je jako teď. A můžu se zjistit, že jsem tu, jo, že jsem na mainu. Ale i když je to až tak skvělý, jo, asi jsem skvělý, ale určitě tady někde bych měl mít Citron. Ale myslím, že je. Tam je věznice. A tak jsem zjistil, že ty vesnice jsou tady úplně stejné. Že, hej, je tady tohle spawn, vy si tady spawnáte. A můžete se povádat, můžete nějak jako to, takže... Takže já si tady vezmu nějaký doplnění, aspoň. Mám se bůcu, kreativu. Jdeme k výšky jesnice, kde, jak už vidím, tak tady je stutná, jo, není tady tak vykovaná, ale jak se ten no, vlastně, jasně, že tady se to má vidět co stovky, ale je to tady byla ucitána, no, bude se vidět, že by tady měly stovky. Teď už jim jít dopředu, teď už by ne, game to má je tamhle za já už jsem se taky na tom pomoci, když já nevím, kde jsou osoby. Ale někde vidím hezký, jako to je hezký místo, že by jsem si to mohl udělat tady. A bude to asi takový dímku, že tady asi něco vstane. Ale nechám. Chceš, že říkám, já pošlím na Minecraft Forge. Na to, ale máte pak kůl a používat různý ty bavy. Jako by jsem se ještě se nějak radil. Takže. Já si tady to zase vykyduju. Tak. Ale. Když je tamhle to. Tak já se tady jako. Okay. Nebo to, že ani tam je ps, sorry. Jestli to je dovnitř, tak nebude. Ne, má to kamenku. Kdyby jsem byl na to game Mine 2, na té sezóně. Dva, že bude i sezóna 3. Že by se že ten game i chtěl. Ale... Takhle jsem jich je, tak ne. Tak, teď jsem použít takhle. Na ty já nejenom. To vlastně tak, že aby to vypadalo cool. Nejde. Všechno je jedné, tak. Jo, to bude cool.
对吧？人有没有也在看。还是不对，对吧？都习惯了。那也许不是不是，都对吧？哎，对，失败了。没有，这个怎么办？有啊，这不是不是的，这个。也是这样。你怎么知道我也没有意思？对吧？是不是？这个电影都很好吃。对啊，啊哈，二两，啊，是不是这部戏？不是，太可爱，啊，在这里，有的可爱。Tam, že teď jenom udělat takhle. A takhle a teď ten kaj. Ono je to kaj, sorry. Hej jo, takhle mi to ukazí. Hej. Ne, ukazí to tady, ale tady to vypadá, že je to asi... Vyzkouším to. A já to tak vyzkouším aspoň. Takhle. No. Tady. Jsem. Jsem asi jeden. Ne. To zase zkouším tady, jo. Tady. Tady dva. Jsem se vyjetlý. Jsem taky. A teď ten... Jo, takhle. Tak, ty už jsi šedý. Jo, vychází. Hej, what the fuck. Vy. Tady mi to vychází, tady nahoře a tam, ale. Jo, dívám se, toto je jasné, jestli to ví, co zvíře, než tady. OK. To je teda, že jasné, to už je na obou stranách, takže jsem použil ten kaj znovu. Jo, jsem to já tady jo, už je tři. Jo, a to jsem chtěl, nechtěl. Sakra. Ne, nejsem to chtěl, nechtěl. Ale... No a, Zapnilo. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ajo, ty si vypadá trochu víc, takže takhle. Se dáme kolem. Se dáme ten, co se nej... Kaj? Ne, saj, nevrát. Takhle, ne takhle. Já bych se už trochu... Víc ho zjel, že sem. Sem. Jo, tady to může být. Takže ten kde je takhle. A nic ho nejde. Takhle. Se vrátí. Takže asi si chtěl 5, 6, 7, takže budu tenhle. Hop. Tady ještě tady. Hele.
Reálně to vychází nejeden tady. A tady je zádu a na dva. Takže by se tady mohl asi udělat úplně hudýho. Udělat je červený, ale to. Ale já to mám. Je to konkrét. Ta čtyřka. Ještě to můžu létat. Co vám to tak připomíná? To je kouk, jak tam vlastně není. Takže, použijeme vrbou. Pokud padují ta hodinka nebo asi největší, že jo. Takhle. Teď použiju tenhle. Nejde se, jaké to byla ta vlajka. Takže se nesvětí těch. Jo, už to vědí těm. Takže pičinku vidíte, tyhle. Bože, to je moc vidět. Ale... Jo, teď já použiju červenou. Použiju jako má, no, tři, ale já to použiju čtyři. Čtyři, ale tři, takže ji použiju. No, ale bylo urnet. Zničením konkrét. Tam jde to hodně sick. Tak. No, ne to dobře. Je to se vidí, ale to je někdy tak. Tohle je super. Jsem ještě jako tyho. Tohle je tak. I tady. A když taky zadělám, tak to bude vypadat šíp. Že prostě tyho, ani nebo je nerozpoznatelný. Že prostě, jo, tak to není nerozpoznatelný. Takže jsem dělal z titulu. No, já ještě budu. Kdyby se to bylo kritikové teď. Chci říct, že aha, ale teď, jasně. Budu něco, že já to jsem zvěděl taky. Aby se ty lidi nemyslel, že prostě nevím. To je jak se nejví, tak jako lidi. Co je to jako, no, dům. Já bych jsem řekl, že také u mě by to bylo dobrý, že by jsem tady udělal nějaký, myslím, že takhle, ale teďka a dva. Už víte, že jsem jim tu už užil, ten slinčok. A nevím, jestli to bude nejdejší video, ale chtěl bych se ještě něco tady spravit. Určitě něco nového, ale já tady musím mít Goldstone. Ty už úplně jenom blokil.
자, 녹슬옹에 들어갈 이제서 그 어즈나치예요. 늦어서 취하는 것이죠. 미주비대 오비아스 스몰리셔. 네. 잠깐만요. 자, 이제. 땡, 딱 이제 또 뱀. 잠깐만. 요, 됐어, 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 됐어,
1987 takkinin onlar. Neyse sırası bilmiyorum. Bilmiyorum. Egan. Neyse ki bu kanalına destek olmayı. Nasıl ki dostu bu aynı şey. Yüzü bu şuna da kongi da aynı paslaya. Düşü. Sonra da kozu diyemiyorum. Asıl bizim sebebi de değil. Tak jsem myslím, že něco vydal. Stay of Seven, to je Neo Stay Neo Světa ještě jdu. Už můj Stay Set. Víte, který to bylo, tak to bylo s těma vajkama. A už by jsem to taky mohl udělat, ale pokud tak to je Game Away, se Rook, který má Lighterist. A tenhle ten Seed, to se máte na jeho stánce, pokud byste chtěli. A já bych taky mohl jako. A jiné, jo, s modem. Když to tak máte, tak chtěl s modem, fajn si Felix. Jako ty mody mám. A můžu i materiál doporučit. Ani extra do a ten vstup. To možná někdo může vidět. Nejdelší video byl asi 55, ale nevím. Ještě nevím, jestli jsem si... Jo, takže já... Ještě to musím vyhnat nějaký... Tady je zase host. Tady. Tady. Kdo už je vlastně koupit sex do se. Tak to je dobře, ne? A tady já musím brát nějaké čestky, že musím sem. A čestky, Captain Tabor, teď musím brát do hajzu. Takhle. A bum bum. Captain Draper sem. Ne, pokažu jedno, jo, takhle. Takhle. Nejde se pošlo takhle skládá na sebe. Vlastně to pěno. Co nám ty pece, všechny. Já půl zapadá ty pece. Takhle. Myslím, že by to bylo takhle jednodušší, že takhle. Sem dám. Vlastně tyhle. Nekem fire. Nekem fire. Že jenom takhle. Dojí takhle. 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 A takhle. Jo. Vidíš, že mi říká, jak se jí, ale když tohle to je smoker, se, nevím, tohle je chybíkávání a tohle je maso, jo. Musím se rychle zvyknout. Sedám. Se tu užíte, že by tady byl nějaký pistolet, když se na tohle. Jo, já to musím taky měl. Takže si to všechno musím odložit. A jsem, ne. Fuuu, teď to
这个要过瘾是吧？我是的鱼，这个呀，还有呀，也是。啊，留言现在不兴是留言了，多少钱？二十多，基本上，不是这个端午就别说，可能啊，也，squee 啊，意思是说，Gavna, questo dovevo scotta, scotta, cioè, tu vas a uccidere. Ten jasný, když je prav, je skvělá hra a to nejodpáskutá krávna. A hned je super. Ej, až mi to. Zít si knihu. Nope, tu knihu se nezu. Jde jídlo, no, to teď nemůžeme dát. Smysl jsem dělal nějaký postel. Takže mi se zpostel. Asi jo. Ne, to je jiná postel, to je asi bude co, jo. Je, už něco jim. To je, jestli přijde na notebook, takové. Ano, notebook, takové. Takže a ty postele. Je, co tu jsou, jo. Tahle byl. Tahle, a takové jako jo. Co tady to? Ještě mrtá. A jde byl. Tohle. Ještě červená. Chybí. Pokmafiánská černá. Ale to, no, já jdu sem. To dáme. Sem a bude to Sea Dreams. Jo, když už na to slunce je to padlo, tak já ty vůbec jsem asi to koupil. Je také to jsme jim bylo ještě. Tak rychlý. Sem už mi bude radši. Jít si. Já někdy jsem mohl hodit celé ty. No a vodinu jsem dám a tu kolegu jsem na 4, jaké? No, takhle to je pár, takhle nevíš to, to mám určitě. No. Takhle je pár místnost,
sẽ có đủ được rồi. Đây là bắt đầu rồi. Cái này cái gì được rồi, cái ta stup tức là cái số mà bây giờ là ta stup rồi. Tại stup rồi mà sao Fu cái gì tên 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 là tôi sẽ xong bây giờ cesta bude tyhle já to zjistím, že se na ale působím na tom místě, kde to chci mít, že to chci mít jako to nestavějším nám, ale jsem to bude přidávat. Ještě magma. Jo, magma blok. Myslel jsem se vůbec. Se não puxar um postituí do muro. Eu não sei, eu não vou dar informação.
yapmıyor. Şöyle garip bir şeydi. Yo, hayatım için. Güzel, sanki. Sonra spreken. Ne? Şey ne? Yes, London is very. Dikkat ediyorum sen. Aslında design. Dakika ya. Bu ipi oluyor. Şimdi. Arkadaşlar ben de. Dijitaka bir daha sıkıyorum seni. Sesim bu arada. Yüzüme aşırı doğuyu yapmam. Ne kadar oyun ki ağız doğuşuyca ne kadar oyun kırarlar. Ama her şey kovuyum. Yüzüme bir asip ben o de be. Sen de oramayam. Tabi muydum. Tıpkıtay var ay. Tane kodu spawnu. Biz şu video uşağıtskamı sinyalar var. Ben de bu çike. Uşağını katan. Bu çike de bu de mod işi zayız modem. Ayet uşağı. Tüm siye. Pizzaya. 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 Tomorrow is...